kytaře, prsátko. Zná se plná banda, lupu a lidí, a rose na nás dře. Jo, pak se zás černá smění, ani ví, co nosí jde. Hele, kuk. Táta tě zlobí, viď? Táto, dej mi taky trsátko. Já ti ukážu, jak se trsá. A tam se rozdat šel. Dcera, ty krásně hraješ. Jste prolená banda lumpů a lidí, co by se na ně vřel. Je to v kytaře, no. Kurva, ještě se rozbil kytaru.